Dobrý den, já vás vítám na řadí online a dneska tady mám novinku od Soli, Sola VMD 200. Je to digitální úhloměr, tenhle ten konkrétní je 20 cm, pak se dělá ještě VMD 500 a ten je půlmetrovej. Jediný rozdíl je, tahle taková planšeta je prostě delší, bohužel ten vám nemůžu ukázat, protože jsme ho ráno prodali. Takže si ho zapneme a přesnost je tam na desetinu stupně, maximální rozmezí je 270 stupňů, jsou tam potom funkce digitální uzamčení, takže když to takhle zmáčknu, pardon, teď se mi tam rozsvítilo háčko a hodnota zůstává stejná, ať s tím hýbu jak chci, když to odmáčknu, tak se mi to zase vrátí do té, který potřebuju. Je tam i mechanické zajištění, takže když to teď takhle dotáhnu tady tímhle tím kolečkem, tak si ten stupeň zaerituju mechanicky. Poslední tlačítko, který tam je, alternativní nula, takže mám tam nějakou hodnotu nastavenou. Zmáčknu. A vynuluje se mi a teď to vyměřuje tak, jako kdyby byla nula v té hodnotě, co jsem to měl. Když to chci vrátit zpátky, tak zavřu, zmáčknu zase nulu a už mi to měří klasicky od začátku. Ta konstrukce toho úhloměru se mi líbí, je to docela subtilní, takový, je tam tyhle tykový planžety, tak tahle má takovou drážku a je to kvůli tomu, že když budu chtít takhle měřit od nějaký hrany, tak si to zarazím o tu hranu a teď krásně můžu tím druhým hýbat a že mi to drží tu, že se to zasekne o tu hranu. Jo, takže to je docela šikovný. Ještě tady je takhle skosení, tak to zase může zafungovat jako klasický pravítko. Je tam stupnice po milimetrech, takže se to dá používat. Tohle je docela kratoučký, ale u té půlmetrový, tak tam už to můžete používat šikovně i jako pravítko. Ještě jsme si neřekli nic k napájení, je tam článek CD2030, takhle si to můžeme i ukázat. Podívám. Je tam 2032. Takhle jednou, když ho tam vrátíte, už to zase funguje. Takže to je asi ohledně tohohle digitálního úhloměru všechno a nikdy u dalšího videa. Naschledanou.